Bullseye. Nazdar mí diváci a divačky, já jsem NG a vítám vás u mého dnešního videa. Nevšimli jste si změny v mém hlase? Myslím si, že byste si mohli všimnout. Mám totiž nové sluchátka Genius Vibration, které jsem si koupil jen kvůli vám, abyste mě trošičku lépe slyšeli, protože ten můj mikrofon stál za prd. No a teď už se podíváme na samotnou rozvalovačku. Vidíte tady, že je to poloplastová, polokartonová krabice. Je tedy průhledná, takže na sluchátka jde pěkně vidět. Tady máme mikrofon, je to tedy headset, takže mikrofon je snad samozřejmostí, že jo. A ta krabička vypadá celkem vzhledně. Stály mě ty sluchátka 460 korun. Jsou tak zhruba v té cenové relaci 460 korun, dají se sehnat i za 400, plus teda samozřejmě i doprava. Jsou to tedy Genius Vibration HS G500V, jakože Vibration Gaming Headset je to, takže vibrační herní headset. Hned jak jsme rozdělili krabičku, tak můžeme vidět to polstrovaný náhlavník, nebo jak bych tomu nazval, je velmi příjemný nahmat. A teď už vidíme ty sluchátka v plné kráse, jak já vždycky říkám. Vypadají teda moc pěkně a dobře fungují. Akorát bohužel nevím z jakého důvodu, ale nevím jak ani, jestli mi nefungují na počítači vibrace. Toto je vlastně ten mikrofon a říkám, jsem s nimi zatím spokojený, uvidím postupem času. Hrozně se mi líbí ten styl, tady vidíte vlastně to jedno sluchátko, kde je to rozdělené do takového Včka a je to fakt příjemný materiál a fakt dobře se z nich poslouchá. Mají skvělý basy a dobrý mikrofon, si myslím, na to, že to je prostě headset a že to není ještě drahý headset. No, tady už vidíme teda samotný konektor. Toto je zrovna zelený konektor, což znamená, že je na sluchátka, takže tento funguje na poslouchání z těch sluchátek. A ten druhý, ten je jak jinak než růžový. A ten funguje vlastně na mikrofon. A pak tu máme další, a to je USBčko na ty vibrace, které mi nefungují. Pokud tyto sluchátka někdo z vás máte, tak bych vás poprosil o to, abyste mi napsali do komentářů, jak ty vibrace a proč mi nefungují, jak je mám spustit a tak dále a tak dále. No, to už by bylo z dnešního videa asi všechno. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, napište, proč se vám nelíbilo. No, a já už se pro dnešek s vámi rozloučím, milujte se a množte se a u dalšího videa zase čau čau! Bullseye.